Kačka, Matěj, Max a Týna jedou na výletos do Itálie, jupí. Auf sie, da kann ich bauen. Hab ich einmal einen Kummer, zu ihr, da kann ich gehen. Sie sagt, es wird schon werden, mein Bruder wird schon sehen. Jsme doma. Jsme v italském Interspáru. Koupili jsme si perony, 10, něco k snídani a k večeři. A hodně alkoholu. Ty fotbalový? Ne. To bude dobrý na prasa. Takový těžký. Našli jsme ubytování. Ahoj. Máme 1:30 ráno skoro. A my si dáváme véču. A my si dáváme večer. Našli jsme skvělé ubytování. Uvidíme se později. No jo, pak se to natočí do vlogu. No to je přitom, ať to jakoby vidět, jak to fajčí. Wow! A neodžalíte si dobrý. Cinque Mare. Dorazili jsme někam do Itálie. Jdeme si dát pizzu a aperol. A potom vymyslíme, kde budeme spát, no. Tak to bude taky Jsme v 5 hodně euro. fancy restauraci. Ochutnal jsem to víno. Musím říct, že tady na severu mají dobrý. Já si myslím, že to je nějakých 47 stupňů. Hruba, tady ty réby, co mají. To znamená, že to víno je takový lehčí, slabší. A zároveň nakyslý trošku, ale myslím si, že to mají dobře vychlazený tady. Já si ho poslechnu, co tím řekne to víno. Šumí jako to moře. Šumí. Mňavý. Ty blá. Maxi, jak se ti to líbí? Mega se mi to líbí, mám tady ubrousky, už si potom potřeba ruce. Já obrousky nemám. Kačko. Jo. Maxi, jak ti chutnalo jídlo? Nadržený. Jsem hodně nadržený z těch škeblí. Jsem nadržený. Ne, počkej. Tak jo. Jak vám chutnalo jídlo, chlapci? Ahoj, chutnalo nám. Co tebe, Maxi? Jsem nadržený z těch škeblí. Já jsem takový unavený z té pice. Asi si dám příště ještě byl. Či jak ti chutnalo jídlo? Moc mi to chutná, to bylo dobré. Dnešní spaní. Jsme v Konrádovi a dáváme si ovoce. Kecám, jdeme si pro pivo. Dneska jsme si místo večeře koupili samý alkohol. A Matěj kadí.